80 kilometrů dlouhá cesta z Hradce Králové do Podkrkonošské Svobody nad Úpou trvá dnes vlakem necelé 2 hodiny. Po letošních úpravách, které vyjdou Správu železniční a dopravní cesty zhruba na necelou 1 miliardu korun, by to mělo být 90 minut. V některých úsecích se totiž zvýší traťová rychlost až na 100 kilometrů v hodině. Bude nám tomu sloužit hned několik staveb a projektů, které v tom na úseku uděláme. Budeme zvyšovat rychlost, vyměňovat jak trakční vedení, tak samozřejmě i ten železniční svršek. Začínáme v nejbližší době i výměnou zabezpečovacího zařízení, to znamená, budeme rekonstruovat i přejezdy a plánuje dokonce i rekonstrukce zhruba 12 mostů. Rekonstrukce přejezdu a zabezpečovacího zařízení se dočkají také Malé Svatoňovice. Přes koleje tu denně projedou stovky aut i kamionů. Silnici třetí třídy využívají také turisté mířící do Adršpachu. Nás tady v Malých Svatoňovicích bude čekat rekonstrukce železničního přejezdu, u kterého stojíme, plus jednoho malého přechodu, který je v zadní části Malých Svatoňovic na učilišti. A na tomto přejezdu by měli měnit povrch a plus dělat nové zabezpečovací zařízení. V rámci rekonstrukce tratě se opraví také menší železniční zastávky. Některé půjdou k zemi a nahradí je nové. Budou provedeny zastávky nebo rekonstrukce zastávek Lochenice, Olešnice, Rtyně v Podkrkonoší a pustíme se i do zastávky Suchovršice. Samozřejmě se dotýká i našich zastávek, speciálně tady zastávky u Horní Rtyní, tady vnitřní prostory se nevyužívají, je to zavřené. Tato zastávka bude zbourána, bude nahrazena lehkým přístřežkem, u toho by mělo dojít také k opravě peronu. Rekonstrukce celého úseku od Hradce si vyžádá řadu výluk. Práce, které začnou v létě, by měly pokračovat až do konce letošního roku. S omezením musí počítat také řidiči. Například v Malých Svatoňovicích se bude zároveň s přejezdem opravovat také 2-kilometrový úsek silnice. Plánuje se proto úplná uzavírka. Martina Adamů, Televize V1.